A co to je? O, už je ráno. Je čas se probudit. Konečně nastal čas na můj nejoblíbenější podzimní svátek. Halloween. Dokonce jsem měl čas nachystat kostým. A taky mám skvělý nápad, jak vyděsit Vitu. Vím, že se bojí duchu víc, než čehokoliv jiného na světě. Takže jí můj balonek teďka určitě potěší. To bude koukat. Perfektní, to se mi fakt povedlo. Hotovo. A teď půjdeme k Vitě do pokoje. To bude sranda. Super, ještě spí. Zajímalo by mě, co se teďka stane. A ještě mám taky tyhle skvělé rukavice. A co by to bylo za žert bez rozsypaných bombónů? Zbývá už jen do poslední. Už vidím, jak bude nadšená z tohohle zeleného slizouna. A je to. A ještě nesmím zapomenout zalepit dveře do pokoje. Ať si myslíš, že je to cihlová zeď. Dobré ráno. To je strašný, pomoc! A co mám s rukama? Hrůza! Já teď Alexovi ukážu. Au! Já ti ukážu. A co je sakra tohle? Jak se teďka dostanu ven? Bebebe! Líbí si můj prank? Já tě dostanu. Jak se může pomstít? Jasně. To se mu bude líbit, až uvidí krvavé otisky na ručníku. Tady máme červenou barvu. To, co je třeba. Skvělý, to se mi povedlo. Hotovo. To ale nestačí. Ať se taky Alex umyje v krvavé sprše. Už vidím, jak bude ječet strachy. Pomsta bude sladká. A jasně, že nemůže chybět klasický nápis na zrcadle. Bude to úplně jako v hororu. Hotovo. No, je největší čas jít do sprchy. Co to je? Hrůza, pomoc! Možná se mi to jen zdálo. A co je tohle? Tady je taky krev. Co? Ne, někdo mě sleduje, pomoc! No co, Alex, líbilo si to? To vůbec není vtipný. Mám nápad na vtip. Na to si vezmu tyhle cereálie. A mlíko. Ze začátku všechno udělám jako vždycky. Vezmeme si misky. A nasypeme do nich kolečka. Hotovo. Ale to ještě není všechno. Bez těchto červíků se to neobejde. Nasypu ty roztomilé miláčky sem do téhle krabice. Jo, co se teďka bude dít? Vy to nezrychlu do toho tabletu. Radši se taky nasnídej. Jo, souhlasím. Je největší čas. To je dobrota. Jo, já taky miluji tyhle kolečka. Hmm?
nemůžu se od toho trhnout, je to tak zajímavý. A kde je mlíko? Dejme ho. Popřej mi dobrou chuť. Co? Proč se ty kolečka hýbají? To je hrozný. Alexi, ty jsi úplně... To byl jen vtip. Mám skvělý nápad. Udělám Alexovi nejděsivější filmovou show všech dob. Na to musím vyrobit speciální stůl s dírou. Vezmeme si tenhle karton a uděláme do něj díru. Teď na to dáme černou látku a do ní taky uděláme díru. Hlavní je, aby vaše hlava dokonale prošla otvorem. A taky budu potřebovat balík popcornu. To poslouží jako návnada pro Alexe. Už vidím, jakou bude mít radost, až uvidí tenhle obličej v popcornu. Prank začíná! O, popcorn! Skvělý! A taky horor! Tak tomu říkám parádní Halloween! Tyjo! Kdo to tam kouše? To jsem já, chci tě sníst. Popcorn je kostra, pomoc! Já viděla, že ten prank musí být. Podle mě to bylo geniální. Musím myslet ještě něco jiného. Jasně. Co by to bylo za Halloween bez dýně? Vezmem si nůž. Odosízneme vrch. A teď se s pomocí lžíce zbavíme veškeré zbytečné dužiny. Tohle máme. A teďka té dýni uděláme obličejíček. A musím ho udělat co nejvýraznější. A teďka do hotové dýně dáme několik svíček. Aby její obličej byl co nejstrašidelnější. Super. Opatrně do ní položíme svíčky. A musíme ji nacpat pod postel. Tak, nikdo tu není. To se mi tak líbí. Teď už jen zbývá udělat krvavou cestičku k posteli. Aby se pod ní Alex určitě podíval. Jako vždycky se perfektně hodí červená barva. Pěkně s ní obrvím podrážky. Mimochodem, ta barva se potom špatně smívá, takže to doma neopakujte. A teď uděláme krvavé stopy. Zbývá jen počkat na Alexe. Aha, to je zajímavý. Co? Kam vedou tyhle stopy? Pod mojí postel? Mami! Pomoc! Ta dýně mě sežere! Ty jsi poseroutka. Poseroutka? Takže to jsi byla ty. Na tom není nic vtipnýho. No co, jste ready? První cenou je tahle čokoládová fontána. Abyste ji získali, musíte ji nakreslit. Máte na to? A kde jsou stopky? Tady jsou. Máte na to jednu minutu. Začněte. Proč nám ty palce hnědou? Omyjají ma. Asi ji nebude vadit, když si trochu vezmu. Stop, ani to nemysli. Lakomče. No nic, právě jsem dostal lepší nápad. Proč napodobovat čokoládu barvami? Když můžete použít skutečnou čokoládu. Tak, tak. Myslím, že to geniální nápad. Mám to.
vrátím se zpátky. Co to bylo? Okay. A co se mi ten vzalo? Teď budeme kresbat ten nejlepší ze všech. Ale taky bych tu čokoládu mohla ochutnat. Tak krásně voní. Je výborná. Ach ne, ona mi došla. Možná tam ještě něco je. Nic moc. Doufám, že to postačí. Jdeme to. Koukej, Suzy. Jak získala takovou barvu? No. Nevím. Vím ale, že bez takové barvy bude můj obrázek nejlepší. Něco tomu chybí. Musím se snažit. O, ano. Mám to fakt pěkný. Odvedla jsem skvělou práci. Čokoládová fontána bude určitě moje. Zdá se, že se Mia úplně utápí ve svých snech. Takže je na čase, abych jí zbavila toho pěkného obrázku. Pak určitě vyhraju. Tohle je ta pravá konkurence. Holky, váš čas utršel. Je čas ukázat ty kresy. Co se to stalo? Kdo to udělal s mým obrázkem? Nestydíš se? Tak, tak, Phoebe. Barvu se udala správně. Ale bohužel se to vůbec čokoláda fontáně nepodobá. Suzy, to je práce, se mi líbí mnohem víc. Ale stejně to není ono. Na druhou stranu, May fontána je nádherná. Tak pojď ke mně, aby se chutná tu čokoládu. Juchu, nezávejte, holky. Fontána je moje, hurá. Už běžím. Konečně. Děkuju. Ojoj. Jak se to mohlo stát? No to je jedno. Čokoláda je stejně výborná. Mejo, ty jsi celá hnědá. Wow! Ani to jsou parádní barvy. Jo, jsou skvělý. Vždycky jsem chtěla zkusit mohla těmahle temperkama. A já jsem vždycky chtěla udělat tohle. Co jsi to udělala? Teď jsem celá od barvy. Holky, jsem tady. Jste ready na další kolo? Ruce zůru! Jen jsem si dělal legraci. Ve skutečnosti je to vaši odměnou za nejlepší obrázek. Ale času je málo, tak si pospěšte. Jdeme na to. Hlavně děl všechno pečlivě. Nejdřív si na papíru máčknu barvy. A teď se můžu pustit do samotného malování. Tyjo, to mi to jde, co? Nádhera. Jsem skutečný talent. No, já začnu tou žlutou barvičkou. Myslím, že pravdu jdu pěkně. Tyjo, to je nádhera. A teď přidám modrou. Jen se na to podívejte, to je krásná kombinace. Hlavně tam musím dát hodně barvy. Čím více barvy, tím lepší ten obrázek bude. Nádhera. Tak začneme. Je to docela dobrý. Ještě tady. A tady. Asi se mi to moc nepovedlo. Musím něco vymyslet. Jo, jo, to vypadá hrozně. Wow, ale Phoebe na kresbě je opravdu skvělá. Nemůžu dovolit, aby vyhrála. Ale já vím, co dělat. Phoebe, podívej, co tam je. To je létající hagi-vagi. Hele, mě tím nebofleš. A dej mi ten výkres, je můj. Ojoj, jasně, vezme si svůj výkres zpět. Teď už nepotřebuju, mám si vlastní. Jak to, že se nestydíš? Stop, váš čas vypršel. Je čas ukázat, co jste nakreslili. Phoebe, tvá práce se mi líbí. Je to docela dobrý. Mio, ty bys mohla snažit trochu víc. Suzy, co to sakra je?
Ty jsi tu cenu asi ani nechtěla vyhrát. Takže mi nezbývá nic jiného, než dát tu vodní pistoli Phoebe. Hurá, teď je moje. Holky, být vámi, s vám se jde hodně daleko. Jo, ještě mi chybí trocha Rambo stylu. Hotovo? Tak, ruce vzhůru! Hej, co to děláš? Oj! Oj, to jsem asi trochu přehnala, jde. No co, chcete vidět další výhru? Nový iPhone! Tyjo! No co, holky, začínáme! Pospíšte si! Dneska nemám na barvy štěstí. Zase tu není ta správná. Jasně, fixy mi jsou k ničemu. Mám mnohem lepší plán. Tak teďka se vezmu tenhle nožík a ten iPhone hezky vyříznu. Paráda. Tak a teďka jdu přelepím papíru. No a nejlepší kresba je hotová. Nádhera. Jsem genius. Ach jo, mi to vůbec nejde. To je hrůza. Sius, jak to děláš? Proč to máš tak pěkný? Já nevím. A proč to máš tak hrozný? Já vím, že obrazek je neskutečný. Musím už dokončit poslední úpravy. Jablíčko hezky maluju. A je to hotovo. Vítězí mám v kapse. To je jasný. Ty jo, to byla pěkná trefa. Bravo. Stop. Ukažte mi své výkresy. Phoebe, to je docela dobrý. Ujoj. Na druhou stranu podvádění není vůbec dobrý. Jsi diskvalifikována za porušení pravidel. Mio, co to je? To je hrůza. Radši to hnedka vyhoď. A jak se vám líbí ten můj? Wow, Suzy. To je nádhera. Máš opravdu skvělý iPhone. Od pravého ho ani nerozeznáš. Juchu, zrovna jsem sněla novým iPhoneu. Mio, zkus se ho dotknout, je můj. To je divný, proč nefunguje? A co to mám na prstu? O, to je čokoláda. Ten iPhone není pravý, je čokoládový. Páni, tak to je ještě lepší. A je tak dobrý. Super. Dáš kamarádkám taky ochutnout? Jasně, že ne. Sním ho sama, protože je moc dobrý. Prostě lahoda. Mňam. Já vím, jak jí dát za vyučenou. Pomůže nám to obyčejný fén. Hotovo. Byl to čokoládový iPhone? Teď to není žádný iPhone. Co se to stalo? Proč se ta výborná čokoláda proměnila louži na stole? Že se nestydíte, jen mi závidíte. Konečně můžeme tu čokoládu aspoň ochutnat. Uj, kde to jsme? Hej, Majku, podívej se do svýho sejfu. Ne, ani náhodou. Kej, začne první. Proč já? Nebudu začínat. Vy jste ale posroudkové. Fajn, tak začnu já. Tak, co pak tam je? Ale ne, to jsou nechutné sepičí nožky. Nechcete je ochutnat? To určitě ne. No tak jsme jo. Jste zlý. Oh, to je hnus. Jo, já se pozvracím. Bole. To je hrůza, jich tam tolik. Ale ne, já se pak pozvracím. Musím na záchod. Ahoj, Mio. Tak a je to, Kate. Teď to už musíš udělat. Wow, to je skvělý dort.
úžasný. Ty máš teda štěstí. A chutná ještě líp. Tak, tak, teď ho hezky nožem rozkrojím. Nádhera. Jak to taky dort. Mám nápad. Ahoj, krasavice. Ty jsi tak sladká, stejně jako tvůj dort. Děkuju. Dáš mi taky dort? Prosím. Hej, co to děláte? Tu máš, Majku. Koukni se do svýho trezoru. Rychle. Dobrá, dobrá. Co tam asi bude? Nějaká záhadná lahvička. Nedívej se na nás, my nevíme. Dobrá, chutnám to. Chutná to trochu divně. Jaký je to pocit? Nechápu. Zkusím to vypít všechno. Wow, cítím v sobě mega sílu. Proč mají tak divné obličeje? Úžasný, jsem energizer. A musím běžet. Jsem jako Superman. Wow, můžu tak rychle běhat. A nikdo mě nedohoní. Wow. To je paráda. Super. Wow, tahle kočka pije ale skvělý koktejl. Je čas se posilnit. Oj, nějak se mi vybíjí baterka. Co? Kam se poděl můj koktejl? A jsem zpátky. Ty mají teda výrazy. Mám nápad. Vím, jak tě udělat ještě hezčí, Kate. Prostě perfektní. Takový skvělý dort přece nemůže přijít na zmar. Musím se vychutnat. Je tak lahodný. Moc dobrý, miluji sladkosti. Nemůžu přestat. Mňam, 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 mňam. Jo, to bylo vynikající. Prostě lahoda. A tohle jsou my oblíbené slepičí nožky. Toho se jí bude líbit. A závěrečná úprava. Hotovo. Co to je? To je hnus. Tak jo, Majku, řekl jsi se to. Ale ne, myslím, že teďka od ní jdu dostanu. A odkud mi rosl knírek? To je sranda. Majku, zlato, ahoj. Tu máš. Hej, za co? Chudák Majk, pojď ke mně, miláčku. Co to děláte? Co pak je v mém sejfíčku? Nic neslyším. Ten zvuk se nedá poznat. Já začnu jako první. Ale ne, hromada kyslých citronů. Ne, ne, to jíst nebudu. Ty jsi takový posroutka, Majku. Dobrá, fajn, jdu na to. Fuj, ten nechutný. A to musí být kyselý. Jo, hrozně kyselý. O ne. Mám se zrášený celý obličej. Na tebe ale pohled, Majku. Tak, musím se zpamatovat. No tak jo, koukni se do svýho sejfu. Wow, to je obrovský popět do tady srdce. To mám štěstí. To je paráda, páni. Hej, Mio, schop se. Jo, to je beznadějný. No tak, Kate, koukni se tam. Tak, tak, co pak tam asi je? Oj, co to je? To by mě taky zajímalo. Otevři a podíváme se. Kniha? A vychází si nějaké magické světlo? Co to je? Ale ne! Čí je ta ruka? A je tam oko! V té ruce je oko! Padám odsud!
Oh, je mi nějak špatně. Mně se tak líbí si dát s popitem. Je to tak uspokojící. Hej, co děláš? Nech to! To je můj popit, nešahej na něj! Roztrhl si ho! Tak a dost! Teď ti dám za uši. Tu máš, to si zasloužíš, ty zrůdo. No, už ještě na pohodě? Ty jsi dobrá, Mio. Teda. Výborně, Mio. Všechny jsem zachránila. No jo, kdo by o tom pochyboval? Já jsem taková. Tak, rozhodneme, kdo začne jako první. Hurá, vyhrála jsem! Ale ne, jsou to tvrdé řasy! Vypadají strašně nechutně. Blá, jak to může jíst? Tak to teda ne, už to jíst nebudu. To ti teda neprojde, kamarádko. Yes, yes. Ne! Hej, nech toho! Mio, nech toho! Chudákej. No dobrá, je čas se podívat do mého trezoru. Páni, to je kokos! Úžasný! Ale jak ho rozbiju! Au, to bolí! Ha, Mio! Musím ho rozbít! Nejde mi to! Ty máš obličej! Tak, co tam čeká na mě? Ovladač? O, co dělá? No. Hepčí! Au, to bolí! Co jsi to udělal, Majku? Sorry. Zmášu tohle tačítko. Wow! Co to děláš, Majku? A dost! Tak stop. Jo. Stuhla. To je sranda. Dobrá, to by stačilo. Co se to stalo? Nic nechápu. No tak, Majku, zmáši tlačítko. Na tohle byste dolgu kutečně. Teď mám ovladač já. Pomstím sebou. No co, jsi spokojený, Majku? Opa, co to vidím? Ne, nedělej to, Mio. No tak, yes, Kate. O, to je humus. Já se pozracím. Je to hrozný. To je sranda. Mio, to stačí. Dej mi to do vodáč. To ani náhodou, nic ti nedám. Oj, no a je to. Wow, Miku se rozbil. Fuh, konečně. Dej mi můj vodač. No, už nefunguje. Pláni, můj úžasný kokosek. Ochutnám ho. Co to je? Co to má být za lubem? Sám chci ozdobit auto? Vyrobím nejměkčí a nejružovější auto na světě. Celé růžové. Jo, dokonce i dveře. Zalepím každý milimetr. Je to nádhera. Mám perfektní auto. Nikdo jiný takové nemá. No není to nádhera? Tyjo. No nic. Já ji ukážu. Jo, mám nápad. Hroty určitě budu potřebovat. To budu machr. No, je tady vaše objednávka. Tyjo, to bylo rychlý. Děkuju. O, sprej s černou barvou. Přesně to, co potřebuju. Teď té holce ukážu, co znamená super auto. 3, 2, 1. Hotovo. Závěrečná úprava. Tohle je to nejlepší auto mého života. Tak. Co teďka? Musím přidělat ty hroty. Teď to vypadá děsivě. A na kola taky. Perfektní. Co to je? Nezdá se mi to. Pláni, to jsou teda novinky. No dobrá. Tak snadno se nevzdám. Zvenku to je hotový. Tak teď musím vylepšit interiér.
Měkká sedadla, nádhera. A teď trochu detailů. Tak, růžový potah na volantu je perfektní. Je tak měkoučký. Hotovo. Jo, mám to nejkrásnější auto na světě. A jak bych se obešla bez tebe, kámo? Okouzlující. Přidáme trochu světla. Dám sem LED pásku. Bude to tak krásně svítit. Skvělý výsledek. Jsem fakt dobrá. Alex má takovou fantazii, aby mě porazil. Co? Ona udělala růžový interiér? Musím něco vymyslet. Jasně, mám tady řetěz. Můj volant teďka bude mnohem hezčí, protože bude železný a ne plyšový. Bývá jen počkat, až to lepidlo zaschne. Perfektní. Tak, ještě mi nějaké zbylo, takže sem dáme ještě tohle. Lepka bude vypadat cool a nebezpečně. No, říkala jsem to. A větší lepku dáme sem. Co je tam ještě? Klíčenka. Jsem šikula. Skvělý. A poslední detail. Teď můj volant vypadá fakt hrozivě. Moje auto je nejlepší. Ani jsem se nemusel snažit. Uvidíme, co mi to vymyslí. To je skvělý. Co? Alex zase kopíruje mé nápady? Podíváme se na to. Vy zde byl auto lepkami? Co závidíš? Kdybych měla čemu? V mém autě je dost místa pro všechny. Dokonce i pro mého milovaného pejska. Hodný miláček. Chovej se slušně. Podívej se, jaký mám auto. A tady budeš spinkat. To je hrozný. Můj miláček nemůže spát na tvrdém. Objednám mu měkkou postýlku. O, tak rychle. Hodně jste mi pomohli, děkuju. Hned to všechno udělám. Tvoje postýlka bude ta nejpohodlnější. Tak, koukni, jak je to roztomilé. No co, líbí se ti? Vidím, že se ti líbí. Odpočívej tady hezky. Já mám tak skvělé auto. Je čas na pár cool selfie v cool autě. Jo, to jsem fešák. Budou vědět, tak nechat kufry bez dozoru. To je teda ochrana. Dovolte mi? Pojď rychle. Co je tam asi peníze? Ale ne, je tu pes. Obrovský strašidelný pes. Běžíme. Co je to za zvuk? Co se to děje? Doufám, že se nic zlého nestalo. Ach ne, moje kabelka. Jo, z tebe dobrá ochranka. Taška? Hodný chlapec. Vito, zdá se, že tohle je tvoje. Jo, děkuju. Není zač. Hej ty, hlídej moje věci líp. Doufám, že se zloděj nevrátí. To je skvělá hra. Je nemožné se od ní odtrhnout. Ach ne, baterka se vybila. Co teďka dělat? A mám nápad. Lepší věc než hra na telefonu je hra na konzoli. Dokonce mám pro ní i to správné místo. Stačí si dát ještě televizi. Jo, perfektně se sem vešla. A konzole? Dám jí sem. A tyhle skvělé fatboje pro pohodovou zábavu dám sem. A můžeme hrát. Jdem na to. Páni, co to je? Ahoj, brácho. Ahoj. Připojte se. Páni, to je taková zábava. To se mi líbí. To jsem krásná. Co se to tam děje? Hrají na konzoli? Baví se bez mě. No dobrá tady. Ukážu jim, jak se bavit. Krabici dám sem. Otevřu kufr. Pár ty věci, perfektní. Tak, reprák sem. A druhý sem. Super. A co by to bylo za večírek bez diskokoule?
Čím víc je týlek, tím líp. Takže sem dám tyhle girlandy. Ještě chvilku a moje party bude hotová. Perfektní. A teď hudbu. Podívejte se, jak se bavím. Pospěšte si, připojte se. Co je to? O, půjdeme tam, dělejte. Jdu s vámi. A co já? Moji kamarádi jsou tady. Bavme se všichni společně. A proč se Ox nebaví s náma? Hraje tam sám. Je to moje chyba, musím to napravit. Alexej, pojďme se společně bavit. Jakmile. Mám však ale ještě jinou nabídku. Budeš se mnou hrát? Jo, jasně. Ale pozor, já nikdy neprohrávám. Já ti ukážu, jak se má hrát. Tyjo, to je zábava. Dík za pozvání. Není zač.